Tak, čo ste, kde vás vítam, hovoria, ja som tam odebila lajko, bez menej, tak si ukážeme kreslení na mobil. Mobil má svoj počítač, nefunguje, no, funguje, ale tak si nič nemá. To bude umělecké dílo, ticho. Si musím snažit. Tak a to bude toto a tady bude máme tady bude anténa a tady bude ruce, tady bude oči a tady bude taky oči, ale to super umělecké dílo. Lidi. Jak si to vybarvím? Tak a tak. To umělecké dílo. Umělecké dílo, lidi. To je šitaný. Říkat, co to je, vole. Je to pičovina, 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 pičovina. Je to. No. Jdeme na druhý obrázek. To čum. Pipuzlo. A vidíš. Tady to ukážeš. Pup. Tak se dneska zakreslíme to. Vymážíme všechno, protože já si to udělám tak a dole. Jdu mnoho vzal svět. Tak si. Vygujeme toto. Tak si jdeme namalovat druhou věc. A tohle bude super. Toto je kupelná, takhle, no, tam jsou dvě titky, no, toto, no, vidíte, tak, a máme tak, to já jsem šikovné, jak umím malovat z toho, to já jsem šikovné, hovado, šikovné, a, no, ještě to můžu nějak upravit. Mám nápad s ním, co upravím. Tak, a už je to lepší. A teď je to lepší, no. Je to městské dílo, nechci se mi smát, je to dobře, je to důležité, je to důležité, je to pozdraví, je to posratý, je to pička, je to akoráté, ale proč by nevysměla? Já nevidím za roh. Jak za roh? Já nevidím. Chyba za roh. Jo, vlastně, já nevidím, já nejsem Superman. Ty pičo, já jsem Superman! Já jsem normální lidský tvor! Tak já jsem piča. Ale ty jsi já piča, vole, tak si nasa ty pičo. Proč mi jmenuješ pičo? Proč si to řekl, že se jmenuješ pičo? Teď se nebudu má nevědět, že je piča, nebo ne? Dostal jsem nevědět, to koukat. Dostal! Dostal! Cicho! Teď. Bude, to bude úplně hustý. A to bude sluníčko. Sluníčko. A to je píča. Tohle je kůň. No tak. Oh! Oh my gosh! Oh! Oh my gosh! Já myslím, že je to dobré, dokonalé a úžasné. No, takže. Jdeme na druhý obrázek. Toto.
Pop, kurwa, synę sarmy to. Kurwa, na to kurwa. Poslední velká čára. Hotovo. Oh, oh my gosh! Oh, oh! Ještě něco. Hop, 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 hop. Oh, oh! Ještě něco. Oh, oh. Oh my gosh! Oh, oh my gosh! A teď hop, to vymazeno. Tak, já jsem to bylo na like, like, follow na Instagramu a mějte se, pu, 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 strašidlo, pipi. Pí.